Rozhraní Žižkova a Vinohrad patří k velmi vyhledávané lokalitě. Jsou zde velmi hezké parky, jako například oblíbené Riegerovy sady, vybízející k odpočinku. Pokocháte se úžasnými výhledy na Prahu a také vaši čtyřnozí mazlíčci si zde užijí volný pohyb. Zdejší zahradní restaurace nabízí nejen výborné pivo, ale také skvělé jídlo. Také se zde pořádají koncerty a různé akce. Hledáte prostorný byt 2+KK před rekonstrukcí na hranici Vinohrad a Žižkova? Tento byt 2+KK v první nadzemní podlaží 53 metrů čtvereční se skládá ze vstupní chodby, jednoho pokoje s přípravou na kuchyňskou linku, druhého pokoje, samostatné koupelny, samostatného WC a špajzu. Budoucí majitel si může nemovitost upravit dle vlastních představ. Okna směřují do klidné ulice, která je jen jednosměrná. Dům je v perfektním stavu, stejně tak vnitřní prostory domu. Díky jeho skvělé poloze se pěšky dostanete na metro A a obchodního centra Flora nebo Jiřího z Poděbrad jen za 3 minuty běžnou chůzí. Že nevěříte, pojďte se přesvědčit. Dokonce mnohem rychleji. V obchodním centru Flora najdete vše potřebné. Jsou zde obchody s módou, elektronikou, supermarket Albert, celé spektrum restaurací a v neposlední řadě Multiplex Cinema City s jediným kinem IMAX v České republice. Na nedalekém náměstí Jiřího z Poděbrad jsou 4x týdně farmářské trhy. I zde najdete velké množství restaurací a kaváren. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte si zavolat o prohlídku.